Tomáši, máme za sebou vítězný zápas s Vyškovem, takže jak bys ho zhodnotil nejprve na začátek? Strašně důležitý 3 body v té naší situaci, jaký jsme se tam dostali vlastně po prohraném domácím zápase. Já jsem hrozně rád za kluky, že k tomu přistoupili tak, jak přistoupili. Řeknu, zaslouženě jsme vyhráli, byli jsme, nechci říct jasně lepším manšaftem, ale byli jsme lepším manšaftem a 3 body jsou zaslouženě u nás. Utkání to ale samozřejmě vůbec nebylo lehký v první půli. Těžko jsme se tam dostávali, ve druhé půli se trošku jít otevřelo. Jaký byl recept vlastně na Vyškov? Tak říkal jsem klukům v poločase, že bych si přesal větší důraz ve vápně, kde se rozhodují ty zápasy v poločase, aby byli trpěliví, aby hráli pořád stejnou hru, jakou jsme hráli v první poločase, protože, jak jsi správně říkal, drželi jsme míč, ale bylo to takový jalový, bez nějakých příležitostí, nějaké dvě možnosti tam byly. A já jsem rád, že z penalty jsme rozhodli tenhle zápas a jsme šťastní. Musel si hodně dirigovat a korigovat tým, zejména v situaci, když už jsme vedli v té druhé půli. To je vyloženě taktický, že jim chcete pomoct, že jim chceš pomoct z té liney, protože Vyškov to zjednodušil, nakopával dlouhý míče a ono to tam může propadnout a mě by mrzelo dostat v 90. jako na Spartě góla vyrovnávací nějaký a jak říkám, tohle jsou zlatý 3 body a jdeme dál. Na druhou stranu třeba pro nezávislého fanouška ten zápas měl grády, zejména právě to, že domácí dotahovali, měli podporu tribun, jak jste vnímal to prostředí tady a celkově ten tlak vůči tomu týmu jako z pohledu diváků. Tak já jsem se sem vrátil fakt po nějaký dlouhý době, byl jsem tady 3 měsíce, kdy jsme spadli s Drnovicema, když byla taková ta výměna Drnovice Příbrám a je tady krásné prostředí, příjemný lidi, o to jsem víc rád, že jsme ten zápas zvládli, říkám. Přišlo i dost lidí, což mi překvapilo a známe se s ruskou s trenérem, že jsme spolu na profilicenci, takže jsem ho porazil a jak říkám, užíváme si vítězství. Vítězný zápas má i tu cenu jakoby v kabině, co se týče talismanů, máme nějaký šťastný a nešťastný talismany, jak to je vysvětlit? No? Tak, Radek Snězík zase nám chyběl a my jsme udělali 2-0, jo, takže asi ho teď už nepustíme na lavici a Snězík měl nějaké povinnosti a takže se nám omluvil, že prostě dneska tady s náma na tom zápase nemohl být, ale pořád jede s náma na té vlně na jedné lodi, ale asi bude příští zápas na tribuně. Stejně jak budeme přát Markovi Niklovi, aby příští rozhovor, když bude hodnotit, už měl i vítěznej. No, tak nám teď říkal, že budu dělat rozhovory jenom já, ale já jsem rád za celý realizák, za všechny hráče, za klub, že i po tom nezdaru s Duklou, kde to bylo hodně jako negativní a já budu říkat, že to nebyl úplně hrůzostrašný zápas z naší strany, tak jsme to dneska potvrdili a jdeme správnou cestou. Já se vrátím samozřejmě ještě k fotbalu a k zápasům. Zaujala mě ještě jedna věc. Vlastně vy užijete vždycky hráče, který ho do základní sestavy, který mu se podařil konec předchozího zápasu. Už jsem si to všiml u Dominika. Minule Adamovi docela šla ta druhá půle s Duklou, byť jako výsledkově už to se to nedotáhlo. Je to právě ten recept, že se vám ten konkrétní hráč, řekněme, trošku ukáže v těch zápasech? Vytvořili jsme skvělou teď tady konkurenci, což vnímám na hráči, že musí šlapat. A když řeknu, koukáte vždycky i jak na tréninku, tak v tom posledním zápase a dáváte těm šanci těm hráčům, kteří si to zaslouží. Chcete být vyloženě spravedliví trenéři, aby si to zasloužili, aby necítili nějakou křivdu a jak říkám, řeknu, dneska jsme třeba posadili Trigio, ale já cítím z něj, že není ukřivděný. Vysvětlil jsem jim to jasně klukům, uhráli jsme s Ústím 0, dneska jsme uhráli 0. Není potřeba do toho úplně nějak šahat, zaslouží si to ty hráči, co jsou na tom hřišti, ale jak říkám, dostanou šanci všichni, každý čeká na tu svou příležitost a musí být připravený. Jasně. Poslední v tomhletom sledu těch 3 čtvrtdenních zápasů je příští tato sobota s Vlašimi doma, takže co od nich čekat takhle rychle po zápase? Už to mám v hlavě, už mám v hlavě Vlašim, protože vím, mám jí načtenou, jaký jsou. Hráli jsme s nima v přípravě, kde jsme prohráli 1-0 a budeme jim to chtít vrátit. Nepříjemný soupeř, hodně nepříjemný, běhavý, šikovný hráči. Hned si vzpomenu na Sucha, na který mu jsem volal, že jsem ho chtěl sem zpět do Příbramy. Takže se musíme připravit hodně obezřetně. Čeká nás hodně těžký soupeř.
A zase říkám, já věřím našim klukům, když podají takový výkon, jak s Ústím dneska, tak věřím, že budou body u nás doma. Což je dobrá pozvánka pro naše fanoušky, aby dorazili na ten domácí zápas. Moc bych si přál, aby přišlo víc fanoušků, protože to fakt hrajeme pro ně. Nechceme hrát žádnou nakopávanou, je to všechno o výsledcích. Daří se nám, tak ať přijdou. To zní skvěle a budeme se na ně těšit. Děkuju. Taky se těším. Mějte se.